za mikrofonem, jak vidíte, jsem já, Maser.cz. A chci vás upozornit, že vlastně na konci této skladby chybí Polibek Midej. Miláčku, tak poslouchej, já jsem teď hladovej. Miláčku, tak poslouchej, Polibek mi na tvář dej. Ráno se zbudíš a už vůbec nevíš, že jsme něco měli, že jsme si toužili a že jsme byli mokrý celý. Tak miláčku poslouchej, svítá už sluníčko, vylejzá maličko, ty moje holčičko. Chtěl bych ti říct, že to bylo poprvý, že jsem byl panic, to už nevadí. Chtěl bych ti říct, že tě mám rád a že můžu v sexu pokračovat. Chtěl bych ti říct, že já můžu stát, že můj penis s tebou si bude hrát. Chtěl bych ti taky říct, ať uvaříš kávu a neděláš se sebe holka takovou krávu. Tak já se s tebou rozloučím, lepšího už nic nevidím. Takže holka poslouchej a poslední. A jinak je to dělaný ze strany, takže doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. A zase někdy u něčeho zase prdlého. Čau.